Tak jak se vám líbil výstup na Sněžku dneska? Jo, ano, ano. Martička ve špinavých smrdavých ponožkách si lehla právě do postele. Až budeme mít děti, tak jim to ukážu. Jak je jich maminka hezky, spocená po výstupu na Sněžku, začančená, vlezla do čistý postele. Ukaž fusky, spíš špinavý smrdavý. No, ty čunče jedno. Voj, ty čunče začunčaný. Honem všechno dolů, šup. Já ani nemůžu ohnout nohu. A co ty, Karli, můžeš ještě? Líbil se ti vejlo dneska? Ne. Nelíbil, cože? Ty vokurko. Tak jdem ještě jednou? Kam můžeš? Tato můžeš. No zítra znovu na Sněžku z frizových bout. Jo. Frizové boudy Sněžka. Odchod 9.05. Příchod kolik? Přesně 16.30 příchod. Jo. S malýma pauzičkama na Sněžce a záchody a tak. Tak mám, jak se ti to líbilo? Jsou ráda, že to mám za kolik tím, kolik máš roku? 65. Vylez. Poslední výstup na Sněžku. Martičko, půjdeš se patřili, jsme už 3 kilometru, prosím tě. Já si myslím, že jsme ušli takovejch, zhruba 10 to bylo? 10 a 10 výstup na Sněžku, tam a zpátky. Karlička no. Teda taky, tato zvládla. Tak Martička se podívá, Karlička to vystoupila úplně kroku, sama. Kolik tisíc kroků jsme zvládli? Tak, frizový boudy Sněžka a zpátky. Bylo počet kroků kolik? 18,7 km a 32 965 kroků. Krásný, potlesk! Potlesk! Nikdo vám za vás nezapne. Perfektně, šikuly velký.